Kteří hráči budou v létě k mání zdarma, končí nám sezóna a blíží se léto, což kromě méně oblečení na holkách, znamená i přestupové období. Součástí přestupů jsou ale také smlouvy a u spousty klíčových hráčů stále nemáme podepsanou smlouvu nebo respektive kluby nemají podepsanou smlouvu pro příští sezónu. No a přesně na tyhle hráče se my dneska podíváme. Protože jsou to hráči, kteří mohou odejít po sezóně zadarmo. U spousty z nich možná budete překvapení, že takto kvalitní hráči stále nemají smlouvu, u některých už to víte, no a u těch dalších tam se nebude dít asi vůbec nic. No to je jedno. Já jsem Práša a vítám vás u nového videa na FOTBAL tradiční TV. Nejdřív mi ale řekněte, jaký hráč vás napadne jako první, když se řekne, že mu momentálně končí smlouva. Pište jméno prvního hráče, který vás napadne a hoďte to do komentářů. Sestavu začínáme brankářem, což je post, na který jsem vybral Guillerma Ochou, který momentálně nastupuje v Belgii. Už při manažerovi jsme řešili, že je to jeden z těch hráčů, kteří vždy předvedou top výkony na světovém šampionátu, ale nedokáží udržet takto vysokou výkonnost dlouhodobě. Nicméně vzhledem k tomu, že bude zdarma, tak by ho ještě někdo mohl zkusit, protože vždy, když jsem ho viděl chytat, tak byl výborný. Já nevidím důvod, proč by to ještě nemohl zkusit na té nejvyšší úrovni, protože, co si budem povídat, Belgie není top liga a myslím si, že by pořád v některých týmech top ligy, top 5 lig, mohl pořád chytat. Z mýho pohledu si myslím, že by v tom ne neměl být problém, ale samozřejmě nevidím ho v Belgii, nevím jak tam chytá. Každopádně zadarmo velice zajímavá varianta. Pravého beka zaujme Brazilec Rafael, kterému končí smlouva v Lyonu. I když se může zdát, že je ve fotbale už věčnost, tak je mu stále pouhých 28 let, takže je v ideálním fotbalovém věku a celkem mě překvapuje, že ho Lyon stále nepodepsal. Podle nějakých informací, co jsem četl, tak se ta smlouva řeší, ale pořád není podepsaná. Na druhou stranu ale letos v Lize odehrál pouze 16 zápasů a roste mu konkurence v podobě mladíků, takže ze strany Lyonu se tohle tak dá pochopit, protože přece jenom ty mladší hráče, pokud se reálně prosadí, tak je mohou později speněžit. Rafaela už nikomu neprodají, jo, tomu už je 28 a i kdyby vystřel nějakým extra způsobem, tak na něm už žádný velký keše neudělají. Zatímco na těch mladících by mohli. A teď je jenom otázka, dej jim udělat keše? A půjdou teda potom radši dávat šance mladíkům s tím, že tam budou mít možná horšího hráče. anebo chtějí vsadit na to, že udělají nějaký úspěch třeba v Lize mistrů nebo příští rok v Lize a radši tam dají zkušenějšího a kvalitnějšího podle mého názoru Rafaela. Takže to je otázka, jakým stylem Lyon bude chtít jít, každopádně za mě vysoce kvalitní hráč a já jsem přesvědčený o tom, že klub, který ho podepíše, tak určitě neprohloupí. Uprostřed obrany nemůže být nikdo jiný než Diego Godín, jeden z nejlepších stoperů současnosti. V atletiku ale stále neprodloužil a i když už jsem podobné video dělal v lednu, tak v tu dobu jsem ještě očekával, že nakonec podepíše, respektive byl jsem o tom skoro přesvědčený, protože proč by zkrátka dávali pryč Godína nebo nechávali, pryč, nechávali Godína jít pryč, jo? nedávalo by to smysl. Ale nic takového se nestalo a momentálně celý fotbalový svět čeká, jak tenhle případ dopadne. V atletiku totiž mají jasně nastavenou politiku, že hráčům starším než 30 let nenabízejí kontrakty na více než rok. Což se Godinovi samozřejmě nelíbí a chce smlouvu minimálně na dva roky. Což vzhledem k jeho výkonům dává... dává to smysl. Jo, no, ale... uvidíme, jak tahle sága dopadne, ale... vypadá to, minimálně v den, kdy to natáčím, což je 27.4., tak to vypadá, že opravdu nepodepíše... A v létě bude moct odejít zdarma. Uvidíme za ten týden, než to vyjde zase v sobotu, tak euh, se může změnit toho spoustu. Ale zatím je Godín jeden z těch hráčů, kteří mohou odejít zdarma. Kolegu uprostřed obrany mu bude dělat David Louis z Chelsea, kterého jsem v minulosti několikrát kritizoval, ale pro systém Chelsea, kde chybí kreativita uprostřed hřiště, Teda, pokud je Jorginho osobně bráněný, což je velice často, tak je právě David Luiz klíčovým hráčem a nejednou dlouhým pasem našel někoho z ofenzivní trojice přímo v šanci. Jeho schopnost dlouhých pasů je na středního obránce unikátní a pokud by ho Chelsea pustila, mohl by jim citelně chybět vzhledem k tomu, Jaký, jaký styl praktikuju, protože určitě najdeme i mnohem kvalitnější stopery, ale v tomhle systému Chelsea vyniknou právě ty nejlepší schopnosti Davida a přednosti Davida Luise, takže za mě by asi byla chyba, kdyby se ho zbavovali. V sestavě jsem naopak vynechal Kompanyho, přestože ho považuji za kvalitnějšího stopera než je David Luis, tak u něj je z mého pohledu už 100% jasný, že si ty zůstane a podpis smlouvy je pouze formalita, takže Samostýl se stavy úplně vynechal, protože bylo by to bezpředmětný, neočekávám, že by měl nějakým způsobem odejít. Nedávalo by to smysl z žádné strany. Kompanie Legenda v City a nastupuje, i když ne pořád jako hlavní stoper, tak pořád nastupuje dost často a zbavovat se takového lídra a legendy by ani z pohledu Guardioly nedávalo vůbec smysl. Pozici levého beka Filipe Luis, další defenzivní hráč Atletika Madrid. Filipe mu je už také 33 let, takže to není žádný mladík, ale stále nastupuje, dalo by se říct, střídavě v základní sestavě a letos odehrál velice slušných 28 utkání. Navíc po sezóně odchází Lucas Hernandez do Bayernu, takže na kraj prakticky nebude mít Filipe konkurenci. Jo, a samozřejmě očekává se, že se koupí nový levý back, ale minimálně jako zkušený hráč na lavičku by Filipe určitě měl dostat šanci. No a z mýho pohledu by měl určitě i zůstat, protože je to přece jenom zkušený hráč a nechcete přijít od dalšího lídra, ke kterému můžou mladší hráči vzlížet. myslím si, že tohle už kdyby odešel Godín, odešel by i Filipe, očekává se, že odejde i Juan Fran. Uh, a možná i Diego Costa, zkrátka bylo by tam až moc těch lídrů a myslím si, že Felipe by měl zatím v atletiku zůstat. Pozici defensivního záložníka zaujme James Milner, Pracan z Liverpoolu, který zatím také neobdržel nabídku na nový kontrakt, ale nemá žádný důvod odcházet. Navíc pro Liverpool je to stále důležitý hráč. Sice už nemá tak dominantní pozici jako minulý rok, ale pořád je pro Klopa důležitý nejenom v záloze, ale také jako backup na obakré obrany. V neposlední řadě je to příkladný hráč s fantastickým workratem, takže pochybuju, že by se ho chtěl zbavit. Navíc ani Milner nemá žádný důvod odcházet. Je v jednom z největších klubů na světě, navíc jejich herní styl sedí jeho přednostem. No a pokud by odešel, musel být, co se týče kvality klubu dolů, což on nechce a nedávalo by žádný smysl, že by měl z klubu odejít. Dalším středopolařem bude Ander Herrera, u kterého jsem byl dlouhodobě přesvědčený, že není šance, aby novou smlouvu nepodepsal. Takže jsem byl ohledně jeho případu klidný, jenže nedávno se dokonce vyjádřil, že se stále nemůže domluvit s vedením Manchesteru a vypadá to, že v létě nakonec odejde. Pro United by to byla obrovská rána, protože podobně jako u Godína v Atletiku se jedná o klíčového hráče, navíc v případě Erery v ideálním věku s potenciálem hrát ještě několik let na nejvyšší úrovni. Z druhého pohledu má tady možnost jít do Paříže, do Juventusu a do dalších velkých klubů, kde by s velkou, velkou pravděpodobností hrál v základu a reálně, co si budem povídat, prostě Manchester je už sedm let v přestavbě, a ani teďka to nevypadá na nějaký velký úspěch, nevypadá to prostě, že by měli dohnat Liverpool nebo City a bojovat o ligu mistrů nebo o titul v Premier League. Takže z jeho pohledu, proč to neskusit třeba v Paříži, kde má jistý titul a zároveň tam mají silný tým i na to, že by mohli udělat úspěch v lize mistrů. Samozřejmě jsou labelní a tak dále, ale je tam ta šance určitě mnohem větší. Takže z mýho, z pohledu Andera by asi i dávalo smysl, kdyby odešel, protože už je United dlouho, fanoušci ho sice milují, ale myslím si, že by mohl zkusit i něco novýho, i když já samozřejmě nechci. Vedle něj bude uprostřed hřiště dnes už známý případ Rabiota, jehož smlouva se řeší prakticky celou sezonu, ale stále se nevyřešilo vůbec nic. Rabiot strávil část sezóny dokonce v Bčku, prakticky neustále se řeší mezi ním a klubem nějaký spory a teď už je spíše otázka kam, než jestli. Na jednu stranu se jedná o top hráče, ale z druhého pohledu velice kontroverzní povaha a určitě mu na dobré pověsti nepřidá ani fakt, že si chce ve 23 letech vytrucovat přestup do jiného klubu, přestože je odchovanec Paříže. Jo, takhle, na jednu stranu on si v Paříži udělal svoje jméno, ale na druhou stranu je teď už v klubu, ve kterém začal celou svoji kariéru a nemá z mýho pohledu kam spěchat. Jo, on nemá zatím takový jméno, aby po něm šly ty top top kluby a zároveň mu zaručili místo v základu, což v Paříži zaručené měl, protože tam ta konkurence uprostřed hřiště není nějak silná. Jo, z mého pohledu to celý trochu uspěchal, protože jasně, on může jít do, já nevím, Liverpoolu, United, klidně i do Barcelony, Juventusu, jo, těch klubů, kam může jít je spoustu a věřím, že by ho tyhle velký kluby vzali, ale nevěřím moc tomu, že by měl někde Jdeme tomu tak jistou pozici. A dobře, v United by se dalo říct, že ano. Teď je otázka, jestli by si v United polepšil ohledně Paříže. Já si to třeba nemyslím, protože Paříž je podle mě momentálně na vyšší kvalitativní úrovni. Takže je tady spousta otázek a myslím si, že buď půjde do trochu horšího, minimálně co se týče fotbalových ambicí, a nebo půjde do top klubu, ale nebude tam hrát úplně ten základ, nebude hrát tu hlavní roli. Uvidíme, já jsem sám zvědavý, kde Rabiot skončí. Každopádně klub, který ho vezme, tak určitě se, má vlastně zdarma hráče, který je top, takže tam není o čem pochybovat. Pozici ofenzivního záležníka zaujíme Juan Mata z Manchester United, u kterého jsem osobně příliš neočekával, že by dostal nabídku nové smlouvy, protože v United a neočekávám to ani teď, protože v United plní roli především náhradníka a nemyslím si, že by se něco mělo v budoucnu měnit, bez ohledu na to, jestli podepíše nebo nepůjde píše, takže jeho odchod mě teda bude dávat smysl, ale klasicky je to fail vedení United, který prostě neumí prodávat vlastní hráče, protože Mata mohl jít za velice slušnou částku už v létě a klidně mohl jít za 30-40 mega, úplně v pohodě, možná no, za víc asi ne, protože už není nejmladší a navíc se ví, že United střídá, ale myslím si, že 40 mega je úplně v pohodě za hráče jeho kvalit a mohl se za to v létě koupit nový stoper. Místo toho tam hraje Smalling s Jonesem a samozřejmě Mata teďka odejde zadarmo, takže se zase za ní nic nedostane. No, asi tak, ale co se týče individualit, tak Mata je velice šikovný hráč, pouze se nehodí do fotbalu založeného na protiútocích. V útoku začneme s lobivým dítětem Balotelem, můžete si o něm říkat co chcete a já si o něm taky občas říkám co, co chci, nebo respektive pořád. Ale když hraje, tak výsledky má. A přestože svůj potenciál ani zdaleka nenaplnil, tak mu to střílí i v Marseille. V lednu přišel do klubu a v 11 zápasech střel 7 gólů. To není vůbec špatná bilance na to, že do té doby měla Marseille velký problém s útočníky a prakticky nikdo tam nedával góly. Dávalo by smysl, pokud by mu smlouvu prodloužili a osobně to i očekávám, protože žádný top klub už ho po těch všech přešlapech šanci mu nedá a nevezme ho, ale v Marseille je to ideální situace pro oba. Balotelli je v kvalitním týmu s ambicí na Ligu mistrů a Marseille naopak získala top útočníka, a jeden z těch posledních dílků do jejich skládačky. Ani z jednoho pohledu by nedávalo smysl, aby se smlouva neprodloužila, ale tohle je fotbal, takže si nikdy nemůžete být 100% jistý. Druhým útočníkem bude Brahimi Sporta. Dnes mu je už 29 let a nastupuje primárně na křídle. Každopádně trend v současném fotbale je ten, aby i křídla dokázala zahrát v útoku, většinou ve dvoučleném v roli toho běhavého hráče a přesně tohle by byla role Brahimiho v mojí sestavě. Vzhledem k jeho kvalitám jsem ho nechtěl ze sestavy vynechat, ale zároveň jsem neměl k dispozici dostatečný počet kvalitních křídel. No, tak jsem se ho rozhodl vložit do sestavy jako druhýho útočníka. Letos střel za Porto 12 gólů a na dalších 8 přihrál, takže se celkem podíl na 20 brankách, to je podle mě skvělá bilance. A Vidíme tady, že dokáže být i střelecky produktivní. Do komentářů mi dejte vidět, jaká by byla vaše ideální sestava z hráčů, kterým končí smlouva. Můžete změnit rozestavení, můžete tam dát jiný hráče, zkrátka dejte průchod vaší fantazii. Já se na to mrknu. No a pokud se ti video líbilo, tak nám to napiš do komentářů. Nezapomeň nám hodit odběr ani na náš herní účet a herní Instagram. Prostě streamujeme tam manažera, budu tam streamovat FIFO a tak dále, budu tam zajímavý videa na Instagramu zase další zajímavý content a jednak z Fifi, jednak z manažera pro dnešek už je to všechno tak se mějte přesně tak, jak chcete a zatím ahoj ahoj